No tak já nejsem člen komunistické strany Československa, já jsem byl vyloučen vlastně 1. 7. prosince 1989, tehdejším, řekl bych, takovým mikulášským vedením strany, které snad, myslím, že zbabralo, více už se zbabrat nedalo. Nicméně to neznamená, že nejsem zastánce socialistický myšlenky, v žádném případě nejsem zastáncem chyb ani omylů, ale ta myšlenka neztratila nic na své aktuálnosti a není možné něco 70 let dělat a pak náhle vědět, že všechno byla chyba, to je dost podezřelé. Historii nám, prosím vás, celou předělávají, co dělají s Fučikem, prosím vás, když to vemete, Krista Pána. Ani sochu jeho nenechali, ani desku na baráku. Takovej člověk, tolik lidí padlo. Hodně jich bylo. A on dneska to odsuzuje tak každýho, i nás, řadový poctivý členové strany, který jsme opravdu proto něco udělali. Vervou, jo, a udělali jsme velký kus práce, a ne, že jsme nic neudělali. A dneska si to tady oslavujeme a je to dobře. A oni nás kritizují. Říkáme, zlo, že jsme demokratický naši, stát, tak jsme taky tak demokratický se měli chovat. I ty sdělovací prostředky byly demokratický mluví. A dneska mají nohy, akorát mají nahoře zajištěny peníze. Ano, Klausa všechny nahoře, ty si to zajistili. A kdyby člověk řekl něco, tak ho hned zavřou za to, že řekne pravdu. A za který peníze vyštudovali? Za dělnický peníze, za komunistický. 14 let jsem pracoval na šachtě, potom za mnou přišli soudruži, že jsem pracoval na okresní výbor strany. Dostal jsem mi ty stí, že jsem si mohl vystudovat vysokou školu. Stal jsem se doktorem sociálně a politických věd. A mám tam razítko UVKSČ škola. Víte o nějakým takovým místě, který mohli dělat? Hotovo. Jsme u toho, u té demokracie dnešní. Drž hubu a krok. A tak mně připadá ten dnešní demokratismus. Úplně jedno a to též. Jsem rád, že jste se zúčastnili dnešní slavnosti ve větším množství, než tomu bylo v minulém roce. I počasí nám přeje a je vidět, že heslo Poručíme větru dešti vzali patrně předsedové okresních výborů opravdu za své. Pravda, že na okresnom výbore jsme dohodli ďalšiu spolupráci medzi KSČM a stranou demokratické lavice. Výmena materiálov, spolupráca, prídeme na okresnú konferenciu, ktorú budú mať, takisto oni prídu k nám na naše podujatia a myslím, že to je správne. Pokračujeme v tých tradíciách spolupráce ako predtým, pred Nežnou revolúciou. Jestliže ten klient má opravdový zájem, tak sám on by měl zahájit konverzaci. A tato erosenka mu to umožní zahájit nějakým způsobem konverzaci, ať už zapálením cigarety nebo jak už a prostě. Založili jsme školu erotické kultury, takováto osvědčení dostávají erosenky. Jo. Prostě i toto je umění. Založili jsme vlastně levou alternativu. Byl tam na té zakladající schůzce i Petr Úl, Egon Bondy. Byla to vlastně taková směsice v levě orientovaných lidí. Jaké jsou zásady politiky Levého bloku? Ono to jde přirovnat k prvotnímu křesťanství, aby se lidi měli rádi a konečně tady nebyla jedna jediná strana, která vládla, protože my jsme se z toho velice dobře poučili. A právě to poučení, ne to starý, ale vlastně to by mělo vést tomu novému poučení, že neexistuje jeden, který by měl mít rozum na všechno. Klausova politika by potřebovala jednu věc, jo? Jednu třetinu. Pěkně odkrádlovat téma, co pustili z těch žalářů, druhou třetinu vyhnat za hranice, jako to udělali, jako to bylo v době nevolení toho, jo, po tom 14. století, a natře, co jsou ty bojovny, tak na ně poslat ty sudeťáci. A pěkně na to. To je jejich úmysl, tohle to. V žádném případě destrukce. Já myslím, že dneska slovo destrukce, to je jako pro nás nepřichází úvahu, protože my jsme i v rodním programu, konstruujeme se jako opoziční, sice opoziční strana, ale konstruktivní. S tím, že nevidíme všechno černě a zase nemůžeme všechno vidět růžové. Když přijde erosenka sem, tak klient vlastně jako je zvědavý na náš scénář. Proto zpravidla nebývá příliš iniciativní
A Erosinka prostě toto celé vlastně vede. Je. Čili zde je ručník, tady prosím vedle koupelna, jo, a odvede ho do koupelny, kde je už vlastní technický výkon. Ta sametová revoluce, která existovala, ta není. Pan Klaus si dělá, co chce, pan prezident si jezdí tamhle soukromně. Jak je možné, že on dneska jezdí po světě a rozhoduje za lidi? No. On může jet jako osoba, ne to ukazovat v televizi, prosím vás. Kdo ho platil celou dobu? On hovoří o tom, jak v kriminále zkoušel. Kdo mu dával peníze, kde má ty miliony? Já mám důchod 2400 korun, kdybych se za to styděl. To měl táta, když šel z JZD, tak měl 950 korun v 78. roce. Já nejsem ani na té jeho úrovni. Píše se rok 2000 a tomuhle všemu fandíme, prosím vás. Kde jsou dneska studenti? A nějaká pěta k tomu 17. listopadu, ani nudle. Stojí tam stánek s nějakýma časopisama, s tím, že by tam někdo dal kytičku aspoň, kde pak ani se na to nevzdechnou. Jděte tam kdykoliv do té Prahy se tam jít podívat, na tu Národní třídu uvidíte. Kolem těch Pražáků, víte, ty už nám nadělali tolika zla v tom, jenom si to malinko porovná taky. Víte, dneska se za všechno skrývají. Jo, dneska ukazují, jak v Praze, když tam přijeli Sověti v 68. roce, jak všechno vypadalo. Já myslím, že oni sami mají největší podíl na rozložení kolikrát republiky a toho všeho, jak to vypadá, víte. Já s těma Pražákama nefandím. Disidenti dostali jiný úkol. Rozbit to všechno. Rozvrátit stranu, pak rozvrátit stát. A pak připojit Čechy a Moravu k Německu. A tak dva úkoly mají splněny a ten třetí je čeká. Byl to Havel, byl to Klaus a byli to všechny ostatní. Jo. Nezávislou budem hospodařit s východem i se západem. A nikde nic. Takže okopírovali to, co bylo, co oni pomlouvali. A je to ještě horší. Prosím vás, jestli jste se někdo díval, co týden dál na to, jak to vypadalo. Teď on každého zesměšňuje. Teď je to prachovičený lajdák, šašek, nic víc. To by si nedovolil já ani prostý dělník, abych takhle zesměšnil někoho druhého. Jak on třeba tam hovořil o tom, co si kdo může dovolit a podobně. Víte, to si dovolují naši státníci, teď to je ubohost. To si nedovolil by nikdo ani za CK Rakouska, já jsem tam nežil, ale myslím si, že takhle by to bylo. Přesně tak. A o Sovětech, jestli tady měli být nebo neměli být, o tom my nemůžeme rozhodovat. Koukněte se, kde stoupila USA, kde stoupila, můžeme se podívat. Tam, kde stoupili, tam je ponížení národa. Pro jejich kapitál, pro jejich peníze. Sebranka je to ani cíc a chtějí zklamstvout i naši republiku. Svět bude doleva, páč, od téhle odřenců se lidi už nenechají odírat. Tento odznak je emblémem 4. internacionály, což je mezinárodní revoluční organizace, která byla založena Lvem Davidovičem Trockým. Já sám, jak se hlásím spíše tedy k marxistickým přístupům, zastávám názor, že nemůže být státní moc překonána právě nějakou jednorázovou akcí ze dne na den. A tak nemůžeme hovořit o rozpadu jenom Sovětského svazu a o rozpadu nebo v krizi socialistického tábora a nebo komunismu. To vůbec o to nebudeme hovořit. Já myslím, že ty myšlenky v lidech se budou daleko víc upevňovat, protože jim půjde o to, aby měli práci, aby mohli žít. A o to jde přeci, nic víc, jako normální člověk. Jediné Husajn dneska obhevuje a říká to, co je Amerika, že jo? Říká otevřeně, Amerika dělá všecko proto, aby byla světovládou a odsud bychom měli rozvíjet všechno ostatní další, celý ten koloběh toho boje, vlastně kapitalistického boje. Souhlasíme. Velice dominoval jako Petr Uhl, je vlastně lidmi označován jako trockista, on sám. Koketoval s myšlenkou prostě i použití násilí, jako revolučního, prostě nějakého, aby byla svržena diktatura. 4. internacionála je organizací, která v současné době hlásá heslo, které mě osobně je velice blízké, velice sympatické. Ani kapitalismus, ani stalinismus. Společenskou samosprávu, lidem práce. A jdou do prdele, ta vláda. To vám říkám já.
V životě jsem nikomu nefandil a nebudu fandit, ale toto neexistuje, tohleto. Chce jít na přeslavu jednou. Chce říct velice slušně, aby už pan Klaus a tam ty Macek, aby si vždycky, když něco říká, tak aby si řekl svoje jméno v obráceně, protože opravdu kecá, na této se aby se čeká. To už konečně na to zlepšilo, se čeká, protože tohle to není myslitelné. Na televize, a jsem zvědav, jestli to taky dáte do ty televize. Zvítězí vždycky to, co se ukáže silnější, protože se za to postaví lid. A lid se za kterýkoliv vývoj staví podle toho, jaké má praktické zkušenosti. Protože byly některé špatné zkušenosti s chybami z raného stadia vývoje socialismu a byly kritizovány, tak nakonec došlo k tomu, že byl poražen byrokratický systém řízení společnosti, jenomže ti, kteří se postavili v čelo tohoto procesu, tak zároveň odstranili socialismus. A pro odstranění socialismu v téhle zemi nikdo nehlasoval. Já vám řeknu o Havlovi. Já Havla jako osobu si ho vážím. Mám proto důvody. Ale jako prezident nestál za nic. A řeknu vám konkrétně proč. Prvně, co se zasadil, zrušení trestu smrti. Druhá věc, že nevyjde ta amnestie, kterou on udělal poměrně vysokou, což to jako přisuzuju, byla to chyba, ale on to nemohl předvídat. A třetí nehoráznou věc udělal tu, že my jsme na dně, nám bylo říkáno, utahujte si opasky, a on si dovolil sem pozvat papeže, co to pro republiku přineslo. A kolik to stálo, to si nikdo nedovede představit. Víte? Až jednou někdo tohle spočítá, kolik nás teda stojí v okupace teda tou německou markou a jejich slouhama, jejíma slouhama, Havlem, Klausem a touhle bandou, no tak jsem zvědav na ty čísla, to teda jo. Kdyby nechali politikování politikařením, spojili se všichni v jednotný celek levýho bloku, jako na levou stranu a byli prostě pevnou protiváhou pravičákům, nikdy by se nemohlo stát, že oni by mohli dělat to, co s náma dělají. Když seš u Kalahotek, nezapomínáš v rytmu hudby neustále se vlnit. Neustále se vlnit kyčlema, ať už ze strany na stranu, jo. Prosím tě, dávej pozor. Neustále se vlnit jako ze strany na stranu, případně kroužením pohybem dopředu, dozadu, jo. Neustále. Aby celý toto, celá ta choreografie měla jako v hlavu patu, má to teda myšlenku. Pokud by si dělala jako celý taneční trénink, jo, pak je to něco jiného, pak se tam učí i choreografie. Tady je potřeba si myšlenku myslet. Nejsem žádný fanatik, ale něco vám řeknu. Ať mluvějí o Gottwaldovi pravdu. Ano, ano. Oni z něj udělali darebáka, pochybního člověka, helejte se. Já jsem v tom 48. v té Praze byla. Já taky. Víte. A není pravdou, co se dneska o něm povídá. Že by si takhle měli obhajovat všichni Brazy? Prosím. Myslíte, by si takhle měli obhajovat? To nemá žádný právě. To už pak neznáte. To nikdo. Vy slyšíte jenom z těch vašich panoušků, který vám tohle co říkají. Ale my na něj dopustit nedáme. To byl dělnický prezident, ten nám dal práci, dal nám žrát, dal nám... Ale co dáte vy dneska, ten mladé? Co jim dáte? Řekněte, co dáte ten mladý lidáč. Bídu, utrpení, hlad a na zemi budou venku na chodníkách. Vy máte dělníka za sebou, prosím, ale by ne. Bohužel. A jak můžete říct, že byl žrát? Vy ani Gottwalda nepamatujete. To je jenom slyšet do hoštění. Vraždy politické. Znáte Gottwalda osobně? Je to hamba, že hejváli je vám. Který bojovali pro dělníky. Za co jste študoval, prosím vás? Za jaký peníze jste študoval? Za dělnický peníze. Který pustil. Kolik je vám? A jestli ji víte. Kolik je vám? Jednou zveřejní. Kamarádi Havla. Neštěstí, že vy jste to neprožili ty doby. Já se domnívám, že v našich dějinách, alespoň v tomto století, nikdy nic, žádné zásadní rozhodnutí o změně státního, státoprávního uspořádání nebylo učiněno parlamentní cestou. Vždycky bylo učiněno tím, že lidé obsadili závody, lidé vyšli do ulic. To bylo při převratu komunistické strany v únoru 1948,
To bylo při převratu občanského fóra v listopadu 89. Odvolávat se na volby, to je demagogie, to nemá cenu. I ty věci, které byly zapříčiněny na tom přelomu 40. 50. let, nebyly způsobeny proto, že komunisti byli v podstatě krveleční vrahové, ale byly způsobeny svým způsobem i dobou. Domnívám se, že generální stávka je tím nejkrajnějším a nejdůraznějším projevem odporu občanů proti rozhodnutí vládnoucí garnitury. A domnívám se, že současná situace je taková, že tento krajní a tento důrazný projev odporu skutečně vyžaduje. Když v té době byli popraveni za mekartismu ve Spojených státech i manželé Rosenbergovi, taky neprávem. Je tady akorát rozdíl, že u nás bylo popraveno teda 140 nebo kolik, a tam jsme třeba jenom dva, ale je morálně v tom nějaký rozdíl? No, ale za komunismu bylo popraveno asi 40 milionů lidí. A já jsem přesvědčen i o tom, že například současný parlament, kdyby byl vystaven právě tomu dosti účinnému tlaku zdola, že by například klidně odhlasoval i předání veškeré moci Sovětům. V jednotě je síla. Vždycky a odjak živa. Levice je potřeba spojit se. My nechceme vrátit se tam, kde jsme byli, ale... Ne, to nechceme. Žádnou rudou šlechtu zpátky nechceme. Ne, ale chceme spravedlivou sociální společnost. Když jsme u kalhotek, jo, například začínáš se jako svlíkat, jo, když už seš v polovině, pak oči řeknou, ne, stydím, zase nahoru, jo, podobně. Takže... Zkus to napodobit, jo. No, já to tady neudělám, když to nemám nacvičený. Teď jde o to, jo, zkusit, jo. Zkus takhle kyčlema, jo, vlnit, jo. Teď pomalinku plácema, jo, sundavat, jo. Strany, jo. A když už budeš v polovině, jo, tak teď oči jako bude hovořit, jakože Stydím, ještě nedokážu a zase nahoru, jo. Jo? Já vím, že na poprvé je to těžké, jo. Je potřeba nějak se na to postupně jako nějak soustředit. A šli jsme na to jako dost rychle. Co není zakázáno, je dovoleno. Jestliže nikomu tím neubližuju prostě, tak proč? Naopak jsem pro druhé prospěšný, pro jeho žití, jo, konkrétně sex business, čili to, co podporuje erotiku, podporuje ty krásné vztahy, jo, pakliže je to na úrovni, pak teda jedně plus, jo, a je to naprosto v souladu se socialismem. Jo. Na závěr bych vám chtěl říci, prožijte dnešní odpoledne krásně a vesele. Letos tady bylo zase podstatně více lidí. Vidět, že lidi prostě skutečně poznávají, kde je pravda, kde byla lež, kde byla demagogie a že se to prostě teda opravdu už obrací k lepšímu. Tomu věřím. My se odrážíme, od nás jsme si říkali, ne Klaus, my bude se rehabilitovat socialismus, věřte tomu, že jo. Nebylo zdaleka všechno dobrý, ale zdaleka ne všechno tak špatný, jak ti ptáci tvrdějí. Ty ať už letějí do teplých krajin, už ať se chystají. Venceremos.